Pátek, pozdrav z Havířova. Občas mám někdy potřebu něco říct na základě toho, že dělám online marketing. Chtěl bych se s váma dneska podělit docela úsměvnou příhodu, která se mi stala. A snad vás to při pátku potěší. Ukážu vám tenhle ten super leták, který je od České pošty, který mi přišel do schránky ve chvíli, kdy spolupracuji s firmami, kdy se nedoručují balíky, kdy pošta je totálně zavalena. Tohle je podle mě ukázka toho, jak se nemá dělat ani offline marketing, ani online marketing a že na České poště neví levá ruka, co dělá pravá ruka. Předpokládám, že mají nějakou PR agenturu, která jim tohle dělá, ale stalo se jim přesně to, co se stává těm firmám, kteří nemají kompletní nastavený online marketing, nemají kompletní online strategii. Protože poslat tento leták do schránky, a pak vám řeknu, co tam je napsáno v tom letáku, je, jak říkám, do nebe volající. V době, kdy se nedoručují balíky, kdy jsou fronty na poště, kdy lidi si spíš dělají výlety celodenní na to, aby si vyzvedli balík, kdy jsou zákazníci naštvaní, firmy jsou naštvaní, protože nejsou schopni dohledat své balíky. Zaměstnanci, kteří pracují na České poště, jsou zoufalí, musí být takovou tou stěnou a řešit ty reklamace těch lidí a já jim opravdu nezávidím a přeju jim pevné nervy až do konce tohoto roku. Kdy jsou přetížení doručovatelé a nestíhají ty balíky prostě dopravit domů, takže házejí do schránky letáky, zastavte se na poštu, vám přijde tenhle ten leták. To je absolutní výsměch, to je prostě to je karikatura toho, jak by měl vypadat marketing vůbec v každé firmě. Na internetu koluje takový zajímavý vtip, který se mi líbil, kdy pracovníci České pošty poslali SMS-ku, dobrý den, dnes vám budeme doručovat balík, čekejte nás od 7.30 do 18.30. A odpověď zněla, dobrý den, čekám vás mezi Aší a Brnem. Tak asi takhle vypadají služby České pošty. Já jenom shrnu ten leták, který mě dneska ráno pobavil. Zaprvé je tady říkají, že pošta má nejhustší síť výdejních míst v České republice. Zvolte balík na poštu a vyzvedněte si ho, kdy a kde se vám hodí. Prosím vás, pracovníci České pošty, jako to fakt myslíte vážně? Nejhustší síť máte v Praze, máte v Brně, ve velkých městech a tam nejste schopni doručit balík ani do týdne, ne, jak máte na svých autech, dnes podáte, zítra dodáte. To je marketing, který opravdu nedává hlavu a patu. Při převzetí balíku si vyberte jakoukoliv poštu, kterou máte po ruce. Víte co, spolupracuji s firmou, která využívá Českou poštu, protože v balíku je sklo a další věci, které jiné přepravní společnosti nepoužívají. Víte, kolik denně nám volá lidí kvůli reklamaci nebo týdně, ať jsem spravedlivý, že nemají doručený balík. Jak jsou na vás naštvaní, převážně v Praze, ve velkých městech. A vy si pak, teď nemluvím k těm obyčejným pracovníkům, teď mluvím těm manažerům v té firmě, kteří neví, co dělá levá a pravá ruka, dovolíte poslat v této době takovýto leták do schránky. To je diletantství prvního stupně, nezlobte se na mě. A vůbec mě pobavilo, že bych měl soutěžit s těmi balíky, které si vezmu na poště a že mě čeká hromada sněhobílých cen. Chci vám říct, že spousta firem už má z vás sněhobílé vlasy. Tak se prosím vás pamatujte a dělejte věci tak, jak se má. A toto je PR článek jako prase. Toto není ukázka toho, jak by měl vypadat marketing. Říkám vám to ne z toho důvodu, že bych si na poštu chtěl stěžovat, protože pracovníci pošty dělají, co můžou. A já to vidím, jo, po internetu kolujou videa, kdy například, myslím, že Nova TNCZ minuty neuveřejnila článek v době, kdy skolabovala pošta, v době, kdy byl černý pátek, v době, kdy z Číny 11.11. začaly docházet balíky, tak ta pracovnice říká, jak byla nucena dělat přes časy. Jak byla nucena nabídnout pojišťovací služby. Samozřejmě nepracuje už na té poště, tak si to mohla dovolit říct. A včera vyšel článek, kde údajně ta pracovnice České pošty tam píše, jak je prostě spokojená, jak ráda pracuje s Českou poštou. To snad nemyslíte vážně, že vám to dneska v době, v roce 2017, někdo zbaští a bude to myslet vážně, že tam nějaká taková pracovnice je. Opravdu mě byste se zamyslet, jakou agenturu marketingovou máte ve své firmě a začít něco dělat. Tak to jenom tak, abyste se pobavili, ale chci vám říct na závěr jednu věc, že tak, jak funguje Česká pošta, jo,
Tak funguje spousta firem, obyčejných firem, jako nalakujme si, že to je prostě nějak jinak. Každá firma potřebuje vydělat peníze, potřebuje odeslat zakázky, potřebuje zákazníky a prostě dělá v tomto předvánočním období to, aby co nejvíce vydělala a bez nějaké strategie, kterou by připravovala celý rok. A to vám chci říct, že pokud tento rok všichni ve zdraví a v pohodě přežijeme a doufám, že zaměstnanci České pošty snad nedostanou nějaký infarkt nebo nebude se podávat hromadná výpověď na Českých poštách, tak teď mluvím k firmám. Jo. Začněte dělat ten marketing uceleně, začněte ho dělat strategicky. Využijte nástroje takzvaného offline podnikání, máte-li prodejnu nebo máte-li nějakou firmu a propojte ji s online marketingem. Já totiž pomáhám firmám v tom, abych jim nastavil ten online marketing. A vzhledem k tomu, že mě firmy oslovují se stále stejnými základními věcmi, které by majitele firem měli vědět, tak na základě toho jsem vytvořil na svém webu stanovavřik.cz/VIP klub, jsem vytvořil členskou sekci, do které se můžete přihlásit a tam můžete sledovat videa, které vám pomůžou. Ty videa můžete, pokud jste firma a máte IČO, můžete je sledovat zdarma. A zvlášť bych vás chtěl upozornit na dva kurzy. Jeden kurz je jak podnikat jako regionální podnikatel, kde máte spoustu videí, kde se naučíte vůbec zaregistrovat si firmu v těch místních katalozích, jak vybrat web, jestli si nechat web postavit agenturou, jak využít sociální sítě v podnikání. A druhý online kurz, jak využít Facebook v podnikání. Tam zase máte základní videa, jak si vytvořit firmě facebookovou stránku, jak ji propojit se skupinou a různé takové strategie, které vám bez toho, aniž byste platili nějakou agenturu nebo platili peníze do reklamy, pomůžou se zviditelnit v regionu. Nad videem najdete odkaz, tak se na to podívejte, pakliže toto video vám dávalo smysl, tak ho sdílejte. Nezdílejte ho jako námitku proti České poště. Byla to jenom inspirace, abych natočil tohle video. A já vám přeju, aby se vám v podnikání dařilo, abyste dělali to, co děláte, dělali rádi, a aby vám díky online marketingu biznis fungoval. Mějte krásný pátek a užijte si ho.